Takže čus lidi, vítám vás u mého let's play, ale u mého prvního videa ze splachování, takže nebudeme nějak zdržovat, jenom si dáme arénu. Vyhráli jsme, to je super. Včera jsem sundal podzemí, tyjo, ale zase žádný epic, což už mě štve jako. Ale dneska tu písečnou poušť, počkat, jak se jmenuje, pyramida šílenství, ne, písečná bouře vlastně, ta dneska taky málem padla, tak ji zkusíme znova. Aha, kritik, takže to už asi nepůjde, no nevadí. Že bychom dali za houbičku, tak jo, tak za houbičku, no. Vypadá to docela dobře. Ano, jo, ne, zase žádný epic. To je špatné, ale aspoň level 120, což je super. Vidíte, Doom 32 dosáhl 120. úrovně. Podíváme se do čarovchodu, ale Elík na inteligenci, super. Jinak nic, zbrojírna, také nic. No, dobře, takže jdeme do Vécka. Jak už jsem viděl u Nituse a Forexinka, tak jim radili, že když si sundají zbraň, tak jim padne epická zbraň, tak snad to tak bude i u mě. Jim se to nepovedlo, ale doufám, že mě ano, takže to tam hodíme. Ještě tohle prodáme. Tak. A můžeme jít na to. Takže asi tak, no. Tři, 2, 1, teď.